Dalším způsobem, jak můžeme vytvářet nový úkol, je prostřednictvím 3D modelu. My si nyní otevřeme některý z našich modelů. A vytvoříme si zde nový úkol. Zde, v této horní liště, se nachází ikonka Přidat úkol. Vyplníme název. Případně další podrobnosti. Klepnutím na uložit se úkol vytváří. Můžete si všimnout, že v horní části se nám uložil obrázek daného modelu. V případě, že bychom si chtěli uložit dané místo, kde se problém nachází, jednoduše se ve 3D prohlížeči zaměříme na místo. Můžeme si přidat libovolnou anotaci. A nyní stačí pouze aktualizovat daný pohled.